Ale diváci, já vás zdravím u pokračování série Evropy Universalis 4 z Rakousku. Vracíme se jak jinak než do války, vracíme se po zase kratší pauze. A teďka samozřejmě nemám tu možnost nahrávat denně dvě videa, takže nemáte úplně tu možnost každý den vidět nějaký díl, ale snažím se to rozkouskovat tak šikovně, aby to bylo aspoň ob jeden den, ob dva dny, tak nějak, takže doufám, že jste s tímhletím spokojený a doufám, že vám to nějak zvlášť nevadí. A rovnou se chci na začátek ještě omluvit za předchozí dva díly, 18. a 19. Kvůli drobným technickým potížím, spíš softwarovým potížím, tak se mi nenahrával zvuk z plochy, takže to jsem vyřešil a mělo by to být v pohodě. Pokud se samozřejmě něco takového stane, tak budu moc rád, když mi napíšete do komentáře, protože já jak u toho videa hodně mluvím, tak a pak si třeba zpětně jenom pouštím, jestli ten záznam byl v pořádku, tak mě třeba vůbec nenapadlo zaposlouchat se do té hudby, jestli tam ta hudba hraje. Kdyby to byla nějaká akčnější hra se střelbou nebo podobné věci, tak bych si toho asi všimnul, ale tady jsem úplně tu možnost neměl, takže se za to omlouvám a snad by to teďko mělo být v pořádku. Tak a vracíme se teda do války hlavně s Moskvou, protože Theodor pro nás není absolutně žádný rozdíl, to tady za nás vyřeší Sýrie z Byzanc, takže úplně v cajku. A já se teda musím postarat hlavně o tu Moskvu společně se svýma subjektama. Prachy utrácet v tuhle tu chvíli nebudu. Španělsko pro nás není validní soupeř. OK. Asi tím, že šli do nějaký války. Tak, takže tady jsou nějaký lodě. Prusko, Pomořansko. To nás nějak nezajímá. Koukám, co bych tam mohl teoreticky poslat, abych je vyblokoval. 7 velkých lodí. To já úplně nemám, já mám jenom 4. A to budu muset ty velký porávy právě ještě postavit, takže bohužel, co se týče lodí, tak tam ho nevyblokuju. A tady asi taky ne, ale tady o to by se mohla postarat Byzanc, jo. Takže tam jsme v pohodě a pro nás je teda teďka stěžejní mu pořádně snipnout ty forty. Možná zkusím jít až sem. Třeba má 100 000 vojáků, musíme na to dávat pozor, aby nám tady někde nevyplaval s velkýma počtama, protože to by bylo značně nepříjemný. Jde v podstatě jenom o to vyhnout se té jeho armádě. Zabrat mu forty. Tím, že mu sebereme velmi rychle Moskvu, tak by to mohlo zafungovat. Vidíte, že i ten síč není vůbec špatný, tím, že tam mám dost děl. Těch vidíte, že 10 docela stačí. Španělsko, to víš, že to svůj. Tak, tady to jsme snipli a zkusíme teda jet ještě v té Kazaně. Doufám, že tam někde nebude mít nasáčkovanou tu armádu. A samozřejmě tady samcké budeme muset taky ještě máznout. Otázka je, co tady udělá, nebo co tam teda spíš udělá ta Sýrie s tou Byzanc. A já si myslím, že tady jsme relativně v pohodě. Tady ze zhora to sídžuje teda Litva. Poláci teda tady, těm to trvá trochu díl, protože asi nemají podle mě tolik děl. Inkvizitor umřel. To je sice nepříjemné, ale nám to nějak zvlášť nevadí. Byl trojkový, ale je fakt, že byl levnej, takže se mi nechce úplně najímat plus trojkovýho. Inflace, nebo missionary strength. Inflace jde tak jako tak dolů, takže toho se bát úplně nemusím. A 48,50 nějaký bajvoko vyděláváme, což není úplně moc.
Jako líbí se mi ten National Unrest minus 2, musím se přiznat. Ten Missionary Strength to úplně nepotřebuju, protože vidíte, že drtivou většinu těch provincií já konvertovat nebudu a tady to trvá 4 měsíce, takže to je v pohodě, když tak ještě tady pomůžeme subjektům. Byla trošku chyba, že jsem neudělal už dávno. A takže asi skutečně ten unrest. Nebo ho zkusit vyhodit a uvidíme, co to udělá, no. 30 dukátů, jo. Co právě úplně nechce. No nic, no. Tak dáme takhle. A co tady máme? Diplo. Bych asi měl, jednak jsou tam nový lodě. Je tam discontent, takže je super, že pak budeme moct někomu i oblížit. A hlavně je pro nás důležitý srovnat právě aspoň plus minus ty technologie, protože za to potom máte postihy, když nemáte ty technologie takhle blízko sebe. Tak, co je pro mě manufacturis? Augsburg, hele, to je docela blízko nás, to je dobré. Kde je to přesně? Ne? Tady. Tak kdybychom ten Augsburg dobili, by to bylo skvělý. OK. Casus Belli against Spain. Jo. Jo. A vzniklo Španělsko, už to bylo Španělsko, já myslím, že už bylo, ale to je jedno. Ale integrovali teda Aragonce, čímž my jsme získali vlastně další casus belli, protože na to máme nároky. Tady. Takže to není velký překvapení. A co my si můžeme vzít? Possible advisors plus 1, to zatím nepotřebuju. Otázka je, jestli budu něco vůbec kórovat. Tady myslím si, že spíš ne, ale tím, že my jsme blízko té technologie, tak já si vezmu teďka radši tech. I vzhledem k tomu, že máme tu instituci, takže tam bude potřeba. Augsburg nás má docela rád právě, takže by byla škoda se do nich nějak navážet. Oni jsou dokonce elektor, takže ani vyhlašovat válku se mi jim úplně nechce. Takže bychom to nechali takhle. Já si myslím, že to za stolik nevadí, když se podíváme na tu instituci, tak já u hlavního města ty manufaktury mám, takže tam se bát nemusím. A je dobrý, že máme i ve vedlejší provincii v Intalu manufakturu, takže ve chvíli, kdy oni to budou vlastně mít embracenutý, což je vlastně v tuhle chvíli jedno, protože to je v tom jejich hlavním městě, takže se to začne šířit, tak si myslím, že se dočkáme poměrně rychle toho embracenutí, akorát to bude stát nějaký prachy. Co mě teda jako hodně zaráží, tak je to, že Takže tady nevidím nikde ruskou armádu, nebo moskevskou teda v tuhle chvíli ještě pořád. Což mě trošičku znepokojuje. Ano, už je vidíme. Takže to stáhneme pěkně tady 30. Tohle by se porazilo ještě touhle armádou, to je v pohodě. A pro nás je teda důležitý pomoc nejdřív tady a těma 39 bychom to pak porazili. No, trojkovej a je o 50% levnější, no tak toho přesně vezmu, protože ho vyměním za toho, který ho tam máme. Vidíte, že stojí 20 dukátů a tenhle stojí právě jenom 10, takže je to jasná volba. A já teda využiju těch 39 tisíc, nevím proč jeli zrovna, jo, já jsem měl vyznačený ty. A takhle ho zkusíme teda dohnat tady ve fortu, protože tam by dostal od nás pěkně nařezáno.
těch svých armád tady využiju k něčemu jinému. No, vidíte, že tady ho sundáme strašně moc. Tam ty děla dělají hroznou práci. Vidíte, že kvalitativně ta armáda jeho je velmi dobrá. Má o maličko menší disciplínu, ale má o maličko lepší morálku, takže když má ty hody dobrý, jakože měl dobrý, tak je potom vlastně problém, že máte tak co dělat, aby z toho vůbec porazili. Jestli bude stačit takhle, vidíme. Tak tady vypadá to, že jsme ještě dohnali jeho armádu o těch 33, což teda upřímně doufám, že budeme schopni porazit. Asi ne. Ale bylo by dobré, kdyby se přidali třeba Poláci s Kolínem. A nevím teda, jak to teďka dokázal, ale strhnul nám. Což je teda značně tady už je hodně Rusů a to znamená tam jet takhle s armádou. Uvidíme, jestli budeme schopni ho porážet. Protože tady bude problém, že on se to snaží teďka doplnit a já tam nestihnu jet. Kolik jich tam je? Nevím, kam jede právě, no. Takže já si počkám, až se mu někde zamkne pohyb. Buď tady nahoře, protože tady není generál. By bylo super smáznout. Vezmu teda toto. A nebo tady dole, ale tam dolů pojedu. Ale ne, to je stack vibe, tak to musím takhle udělat. Abych tam stihnul dojet, ale on tam možná bude dřív. Co pak to tady máme? A ježiš, náš císař je tady nějaký, jako cože co? Novou? Marian Cloborn? Ne, to fakt ne. Liberate Elector. Against they have vassalized an Elector of the Holler. Ale to dokonce je tady kasus belli, že vy osvobodíte Elektora. Protože Prusko tady dostalo někoho. Bylo to Prusko? Jako subjekt? Ne, nebylo. Tak Pomořansko to bylo, nebo kdo to byl? Jo, Pomořansko. Pomořansko získalo jako junior partnera Sasko, ale tím, že Sasko je elektor, tak já jsem získal kasus belli proti Pomořansku, abych osvobodil toho elektora, toho volitele. Tak to je docela zajímavé. My jsme zkusili teda tohle. To chce nějak přerozdělit tu armádu tak šikovně, aby jsme byli, ježiš, tady je dalších 30. Rychle pryč. Takhle bychom to zkusili. Tady to vypadá, že to zvládá Byzance. Takže tohle to je v pohodě. Já potřebuji tady vyřešit tohleto právě. Tady nemá generála, já když ho tam chytím, tak by se mi možná mohlo i povíst to stack wipenout. Ne, on tam tiknul zase měsíc, sakryš, to je škoda. To ale nevadí. Ten jede teda vrchem, takže já se můžu zkusit postarat tady o ty menší armády. Nemá tady v té jedné generála, takže mě by bylo právě jako záhodno, kdybychom mu vychytali třeba těhle 17 000 bez generála. For Inspired Detection, OK. A nejenom teda, že bychom tam chytili armádu bez generála, ale má tam většinové složení je
sděl, takže... takže tam je velká šance, že se porazí a mezi tím teda je vidět, že přijíždí i ty další armády, což bych strašně rád někde využil, ale bojím se těchto těch 27 tisíc. Nevím úplně kam jede. Bych teda stihnul tohle, výborně. Já tady asi budu někde spíš opruzovat zádu. Kdyby těhle těch 23 pomohlo tomu kolínu, tak si myslím, že by se to dalo v pohodě zvládnout, ale já si myslím, že oni jim nepomůžou. Takže já tady budu muset takhle... A tady to byl stack wipe, super. Takže vlastně tím, že my teďka převážíme takhle sem tam armádu, tak je to dobrý pro nás, protože jsme schopní ho držet jakoby na úzdě. Ale musíme samozřejmě teďka spolíhat maličko na pomoc, jako jo, takže na to pozor. Já si stoupnu teda sem. A... Tak, ale bychom to zkusili, uvidíme. Samozřejmě, a bez generála. To je lákavé, tenhle jede sem do Tuly, takže tam mu bude chvíli a dokonce už má zamčený pohyb. Takže pro mě je teďka výhodný to zkusit chytit tady, sice tam nebudeme. Asi tam nebudeme první, 8. a oni tam jsou 3. Takže budou mít tu výhodu. Ale to nevadí. Protože tam není generál. A já tím, že jsem to takhle doplnil těma dvěma armádama, tak on než stihne vůbec dojet, tak jsme ho takhle mázli. A já teď vlastně můžu udělat tohle. Kamže to jedeš? Jelec, sem jedeš. Tak já mu vyjedu vstříc, protože tuto tu armádu už jsou schopní porazit i Litevci. Takže já teďka jediný co, tak tady dál budu pokračovat v tom Carpeciji, spíš asi bych se měl pomaličku stahovat k tomu středu té země, protože mi došel manpower, takže já musím myslet i na to. A docela nerad bych teďka utrácel manpower na nesmysly, takže ideální by pro mě teďka bylo ho někde vychytat. Porazit ho, ale samozřejmě úplně nevím, jestli je to reálné. Nicméně pro nás je teďka důležitý nastavit ty věci podle toho, kdo co, komu co jako náleží. Tady bychom možná mohli odříznout tu cirkási. Tady, takže Litevci, že by byli větší, Poláků teda tohle. Nechci jim dávat společný provincie, takže tohle by šlo Polsku. Tohle by šlo taky, a to je Moskva, co? Jo, tohle není ale dobitý, jo. Poland. A tohle to je teda Litvě, jo. Okay. Spíš bych jako zvednul tu Litvu než ty Poláky teda. Lithuania, tohle taky. Nemá cenu s nima bojovat nějak extrémně dlouho.
tady já si stejně myslím, že nebudu schopnej mu všechno tohle vzít. Moskva mu teda zůstala. Což kdybych mu sebral Moskvu teďka pro Poláky, tak by to bylo docela dobrý. Ale je to poměrně velký development, takže zkusíme to nastavit takhle Polsku. A uvidíme, takže tohle to je nastavené správně. Že to individuální score je 65%, což je jako hodně dobrý. A vidíte, že ani tu Moskvu mi nedají. Koalice od nich a Neapolno, tak to mě fakt netrápí. Kdybychom mu dali tohle. No ještě to nějaký skóre asi chtít bude. Co to je hlavně i o prachy. Jsme to nechali tak, ale minus 16, to není úplně tak zlý. A pro nás bude asi lepší dát takhle Litvě ten spodek. Minus 16. A vlastně odříznout tu Moskvu od spoda, aby se nám netlačili do toho Středomoří. Jednak je tady silnější ten obchod a jednak právě je to o tom prostoru, že nemají kam jet a já potom se s nima můžu v té severní části vypořádat snadněji. Takže pro nás by to takhle asi bylo dostatečné. Jde jenom o to tady dobít třeba ještě tu Kazaň. Tam bude někde těch 16 skóre, takže anebo mu máznout ještě nějaký ty armády. Takže a pak bychom se teprve vypořádali teda s těma dalšíma zeměma. Asi bych to teda radši udělal takhle. Expand, ale. Dánsko už se teda odstěhovala kompletně na Island. Což není vůbec špatný, protože já proti němu můžu použít to Expand Empire. A se Švédskem se vypořádáme později. Já si myslím, že Švédsko pak bude mít nároky i tady, na Shetlandy. A důvodem právě je vzniknutí Skandinávie. Jestli jste se dívali na můj průchod za Skandinávii, respektive Švédsko, tak to tam určitě někde najdete. Vidíme teda, jestli jsme ho dokázali zdržet dostatečně dlouho. Takže asi jede podle mě něco tady možná do toho Teodora osvobozovat. Ale tady ho porazí Bavoři. Možná, teda uvidíme, pro Bavory je to dost daleko už, takže je samozřejmě otázka. Kvalita té armády bude asi trošku někde jinde. Tak, co my si vlastně můžeme vzít tady? Asi nic moc zajímavého. Dal bych autonomy change. To se právě docela hodí a dobře. A ten má tady zamčený pohyb, takže bychom to zkusili protlačit. Jak vidíte, tak ty Bavoři skutečně je porazili. A myslím si, že teď už je to celkem v pohodě. Tak, teda ještě se beru nějaký teda provincie tady a ono tady to bude docela, bych řekl, naknap, protože my dostaneme ten postih za crossing a přidá se sanskrit, takže je dost možný, že to doplní a bude to tip-top. Tak nakonec ne, ale otázka je, jestli to myslí vážně. A vypadá to, že jo, že si do nás takhle krásně naběhne. No tak to je paráda. Tak, Kazaň padla. Tudíž bychom měli mít dostatečné skóre. Ano, máme.
Nic víc už si teda nevezmem a... Jde ještě o to teda, že bychom si od něj něco vzali nebo něco mu zrušili. Cirka si má v alianci, takže zrušíme mu tu cirkási. Aby se to teda natlačilo od minus 24. A dobře, tak to asi necháme teda takhle. A nevím, proč teda teďka já dostávám Aggressive Expansion. Jestli jsem to nastavil dobře. No je pravda, že je to můj subjekt, takže tam se jako není moc čemu divit, ale... 80, jasně, 63 na 12 let trus, to by šlo. Teď jde hlavně i o ty prachy, že díky tomu jsme schopní pak embracenout instituci. A teďka teda sundáme akorát to sam, tak ne, rozmyslel si to. No a vidíte, že já tady mám v tuhle chvíli víc děl než je pěchoty, což je právě problém. Takže musím být v tomhletom pohybu dost opatrnej. Tady teda ještě někoho chytíme, je nás dvakrát víc, takže tam by to mělo být úplně v pohodě. Jasně, okay. A já si počkám, jestli pojede... disciplína, děkuji. Tady ho takhle otříznem, jestli by jel třeba sem do toho Theodora. Já musím počkat, než mu padne aspoň ten Ford. A pro nás by bylo právě ideální, kdyby jel do toho Theodora to zkusit zabrat, ale on tam nejede, on podle mě jede tady někam vrchem. Asi úplně nezvládne. Tady by to měl být stack wipe. Protože taky tam má dělá, tak něco málo nasype, ale my v té fire fázi dáváme tak neskutečný damage, že asi není moc co řešit. A pořád to teda nepadlo, bohužel. Musíme čekat i. Tady bychom možná někde. On jde takhle někam okolo. To je samozřejmě taky dost pravděpodobně díky fortům, jo? Protože musíte brát v potaz to, že tady někde ty opevnění jsou a on ten pohyb nemá tak snadný, takže já můžu celkem v pohodě bezpečně jet kam potřebuju. 49% Miláno. Tak s papežem jsme se udobřili po dlouhé době a jasně, že vemu prestiž. Tady Teodoro teda nějaký vojáčci. Hlasy, tam to měl být stack wipe podle mě. Jasně. Tak Teodoro v tuto chvíli nemá žádnou armádu. Takže v pohodě a čekáme na to sunskip, no, protože vidíte, že ho donutili na 71%, což je vždycky jako nepříjemný, no hurá, už to padlo. Tak, a teď je otázka, jestli od nich něco jako chci, myslím si, že ne. Myslím, že nároky tam nejsou, ani Sýrie tam nároky nemá. Takže s nima vlastně uzavřít peace deal akorát na prachy a nějaký diplo. Určitě jim brát nic nebudu, zbytečná aggressive expansion. Tady, Tesseract, Great Horda, Ajam, asi nic. Release, co by mohl releasenout? Něco dobrýho Arménii? Ne. By mohl zrušit něco, nějaký aliance tady. A to Teodoro klidně může taky. Reparace už mi nedá, to je 6 bodíků, no ale to mi stačí bohatě. Takže takhle.
No a Teodoro máme na 100%, takže já Teodoro dám Byzanc, Byzanc. Tohle taky Byzanc a dáme full annex. Sice to bude docela dost aggressive expansion, si myslím, ale ona Byzanc potřebuje i tyhle ty dvě provincie pro tu misi, takže pro nás to bude výhodný. Si tady musím počkat. Počkáme jeden den, tak. A takhle by to byl full annex, koalice, nakonec jenom tam Moskva, Mameluk a Neapol, tak to mě fakt teda netrápí. A tady už není nic, co bychom mohli použít. Tak. Výborně. Výborně, výborně, takže to bychom měli. A pro nás je teďka důležitý teda, co dál. Protože je tady Mameluk, neustále hrozící. Hrozící a smrdící, takže podíváme se, jak jsme na tom. Podíváme se, jak jsme na tom s jednak s armádou a jednak s Trus. Máme tady Trus. Maroko, Bretáně, Savoy 56, 5 let, Španělsko ještě 10, takže tam jsme teďka krytý, to je v pohodě. Takže Pyrovit. Taková blbá. No nicméně jedna věc je ještě, že přemýšlím, že bych šel na to Pomořansko, ale na papeže. No, protože my máme to casus belli a papež by mu pomohl, jo. To je bídák ten papež. Že bychom osvobodili právě to Sasku. Když je pravda, že jestli nás má Pomořansko hodně rádo. Light to rival. Aha, oni mají rival asi Branibory, co? Plus 8. No zatím nás backujou, tak je to zatím dobrý. Já právě potřebuju vylepšit vztahy v těchto zemí, kde to ještě půjde. Aby mě tady podpořili. A otázka je, kolik bude stát toto. Ve Vídni už to je. To bylo teda velmi rychlé. 32. Vyšlo v Intelu teprve 19%, no v tom Intelu to teda nejede moc rychle. Přemýšlím utratit nějaký penízky. Určitě jsem chtěl tohle. Vojáci se vždycky hodí. Je to upgrade, takže to nestojí tolik peněz. Nechal bych si tak 2000 si nechám. No, asi ještě víc, protože budu schopný to vydělat, takže takhle. Aspoň teda zatím. Necháme to teda takhle, připravíme si armádu na toho Mameluka. A podíváme se na mise Byzanc. Tak, tady vidíme, že můžeme splnit teda tuhletu misi, ale nemůžu na to kliknout, takže my opravdu jenom vidíme, jaký oni mají mise. A oni už to teda odklikli naštěstí, takže díky tomu Byzanc získala nároky na tu střední část Turecka. Což já právě chci využít. A neměl jsem stavět víc těch budov, protože já budu potřebovat teďka prachy na lodě. A podíváme se, kolik má Mameluk lodí. 15 velkých lodí, 21 galejí, to je docela dost. Takže já do limitu budu muset postavit velký lodě.
asi do limitu. No. Kdybychom jich měli 20, to je ale 1000 dukátů, no to je přesně ono. To je 1000 dukátů. Stejně musím počkat ještě na manpower, takže asi počkáme. Jo, stejně se musí všechny vylepšit, koukám. Musíme počkat, až na to vyděláme. Vyděláváme teďka jenom ubohých 14, protože nevím proč. Doplňujeme armádu, už vím proč. Tak a tady tedy... improve relations... improve relations, ale nevím, jestli to k něčemu bude. 78, kde bude 78, tady je to v pohodě, takže tady improve relations, tak. Teďka ty diplomaty na chvíli nepotřebuju, takže jsem jim mohl dát takhle. Tak a jenom čekám, až se doplní ta armáda, což něco stojí. Smáme si můžeme podívat, kolik měsíčně stojí doplňování. 11 dukátů stojí doplňování. A přemýšlím, co s tou Sýrií, no, protože na ty nároky sice má, ale zase jich nemá tolik. Nejsou to hlavně permanentní claimy, takže já tam nevyužiju Reconquest Casus Belli, kdežto tady to Reconquest bude. Takže samozřejmě otázka, jestli to použít, ty nároky té Sýrie. A nebo tu Sýrii teďka integrovat a pak od Mameluka vzít vlastně tyhle ty pobřežní provincie v úvozovkách jakoby navíc. Sjednotit to tady s tím a vlastně ho tím odříznout úplně od přístupu k moři. Tady samozřejmě ty ostrovy, nevím, jestli budeme schopni mu vzít, no, takže nebylo by to vůbec špatný, se přiznám. Vůbec by to nebylo špatný. Tady Byzanc osvobodila teda Ostródu. Jako velmi vtipné, ale je to tak. Jo, takže je otázka, jestli teďka budou vůbec prachy na to, co potřebujeme. Což jsou právě vojáci a hlavně lodě. A ano, ano a ano. Tak, tohle to máme hotové. Takže ještě se zbytkem, kde jsme nevylepšovali vztahy, tak vylepšíme. To asi úplně nepůjde. Tady je to plus 9, to bychom si moc nepomohli. Tady taky co? Ach jo. No, takže máme ještě jednoho volného diplomata. Tak třeba Elias. Aspoň chvíli, než tam bude zase volný. No, už máme zase dalšího volného, takže takhle. Máme to pokryté a máme tady taky poslední reformu, kterou bude. Je-li absolutism, maximum absolutism asi. Ta administrativ policy je jako fajn, ale ty policy nebejvají tak silný jako rychlejší nabírání absolutismu. Zas na druhou stranu je pravda, že my už absolutismus máme na maximum, který můžeme mít. Samozřejmě je to teďka v závislosti na tom, jaký máme privilegia. Tohle taky nastavit. Jaký máme privilegia u těch estates. Což já bych měl postupně začít něco rušit. Přemýšlím právě nad těma monarch pointama, že bych zrušil. Takže co nám to taká přidává? Přidává nám to... Takhle, přidalo by nám to 15 absolutismus za cenu teda jednoho monarch pointu v každé kategorii. Ono to je ale docela dobrý, ono se to nezdá. Hlavně co se týče teda těch diplomů.
Mít jako jeden diplo navíc je jako fajn. Koukám, že teda nemáme císařovnu, což nevím, jestli půjde někde Kolín, asi těžko, Sýrie, Tunis. To tak teď jsem vážně na váškách, protože když se podíváte na admin policies, tak bychom mohli mít vlastně tyhle dvě. Admin časem, jo, income from vazely. Je pravda zase na druhou stranu, že my těch vazelů nemáme tolik. One free diplo, one free military a one admin, takže to máme zaplněný právě. Měnit to asi v tuhle chvíli nemá smysl. Diplo reputace, mercenaries, manpower. Nebo morálka a siege ability. To by se možná mohlo vyměnit. V tuhle chvíli nemáme k dispozici úplně dobrý administrativ. Takže vezmeme určitě ten absolutismus. Ten se teda navýšil na 55. Já můžu ten absolutismus zcela jednoduše jako zvyšovat, takže je to v pohodě, jenom bych se možná podíval. Není kde teďka, dobře. Kultura, vidíte, že těch kultur tady a drahých je docela dost, takže asi zatím jako nehrozí, že bych něco konvertoval. Tady bych se chtěl ještě podívat. Ortodox. Jo. To by se pak protlačilo. Tak. Takže je teď otázka, jestli náhodou neintegrovat Litvu a pak Polsku teprve. To by bylo menší, takže by to pak trvalo kratší dobu. Litva navíc má lepší vojáky než Polsko, takže Litva by v tomhletom byla asi možná lepčejší. Nevím, kolik proděláváme. 2 bodíky, jestli se nepletu. Jo. Což není tak strašný už. 11.9, takže kdybychom teďka integrovali. Já nechci integrovat ty země tady v HRE, protože tam pak získáte postih minus 25 na vztahy se všema členama HRE. Takže to je co? Polsko, ne, Bavorsko. Kolín vlastně vazal. Palatinát, takže to Falcko teda. Falcko, Portugalsko, Royal Marriage, Aliance, Milano, Sýrie a Tunis. Takže, abych se zbavil 2, tak to znamená integrovat. Asi teda Polsko, 19. Litva je větší, takže Litvu bychom si nechali potom. Takže bychom teďka začali integrovat. Jo. Já začnu integrovat Polsko, protože Polsko nemá ani navíc jako nějaký extra nároky. A ty nároky si můžu vzít potom klidně já, nebo udělat si je. Takže dáme integrovat Polsko. Což by mělo trvat krásných 7 let, to není tak strašný. Tak. A mezi tím, čekáme na vojáky a budu potřebovat postavit ty lodě. A nebo nemusím pak spolíhat úplně na lodě. A 1400, jo. A nebo stabilita rolu. Dobře, tak já to udělám takhle. Tu stabilitu si pak vezmu od kopeže. 20.
vyšlo. A nebo co se pak ještě podíváme, o, ne. Okay. A co bychom se mohli podívat, jakou máme my šanci. 19%, anebo papež a Španělsko taky investovalo, takže já se trošičku bojím, aby Španělsko nezískalo papeže. Takže to radši utratím takhle, ať máme společně s papežem relativně velkou šanci, že budeme mít papežský stolec. A tím se vyhnem tý možný třeba exkomunikaci od Španěla. Naopak, kdyby Španěl teďka měl velkou aggressive expansion, tak já ho můžu exkomunikovat. Kdyby jsme měli papeže, takže insult. No, to jsem teda nadšen. No a jak je na tom Dánsko? Čekaj, Dánsko má koho? Saxony, Mecklenbursko, to by šlo. 1000 vojáků, to je v pohodě. No casus belli. Proč no casus belli, když jsme měli expand empire? Liberate, elector, conquest, insult, ne. Není tady asi teďka nic zajímavého, co? Imperial ban pořád na to Savojsko, takže to by se taky dalo využít potom. No jo, no, tak uvidíme. A Palatinát, Liberty Desire, jo. 20 000 manpower. OK. Myslím si, že Falcko zrovna není tak velký na to, aby si mohlo diktovat. No, Byzant 39, musíme držet na úzdě. Tady vidíte 0%, no, takže... Takže jim to nepomohlo. No a my jsme díky tomu získali 20 000 manpower, což je naprosto skvělý. A já teď přemýšlím, jestli to nechat takhle, 13, 12. Ale tady něco má. Kdyby začal třeba tyhle ty vojáky drillovat, tak bych uvažoval o tom, že na něj zautočíme rovnou, ale... To vypadá, že jako ne. A Fort má teda tady. Full maintain. Tenhle ten je zrušený. Ale tenhle ten má zapnutý. Kdybychom tam viděli, že tenhle vypne, nebo tenhle, tak by to bylo asi jasný. Tenhle ten je capital, takže tenhle nehrozí, že by vypnul. Ale tenhle, kdyby vypnul, tak by se dal snipnout. Což by byla skvělá zpráva pro nás. Takže... Já si počkám. Co mám tady následného svého Alivera? Má docela dost spojenců. 80 000, to není tak strašný. Hormuz by mu nepomohl. Vidíte, že ty síly nic moc. To by pomalu Byzant zvládla sama. A viděli jsme tady někde v tom prostřihu, že má kolik 21 000 mu sedí tady, přičemž to je fakt jenom pěchota, takže doplnění. Nemá tam generála, takže to dělá tak vlastně, že s těma dělama vždycky něco dobíjí a vlastně zálohu má takhle za nima, což dělají potom třeba i profi hráči v multiplayeru, že vlastně vy máte v přední linii jako první vždycky pluk, máte udělaný nějak jako perfektně složené, jak chcete. 36 000 jízdy a 15 000 děl třeba nebo 20. A vzadu za nima potom běhá bez generála třeba dalších 40 000 pěšáků. A ty jenom doplňujou tyhle ty armády s těma dělama tak, aby se vám právě nestalo, že ty děla padnou dopředu, protože vlastně v té, řekněme v tom endgameu, vlastně v tom závěru té hry, tak ty děla tam dělají největší damage v tom boji a jenom v podstatě záleží, kolik vy máte takzvaného jako masa vepředu. Takže pokud jste schopný tam doplňovat permanentně ty pěšáky,
tak těm vlastně udržujete akorát dílku toho boje a čím víc jich máte, nebo pokud jich máte víc než ten soupeř, tak tím logicky vyhrajete. Pokud tam máte víc děl než soupeř, samozřejmě, když budeme brát kvalitativně armádu, že by byly obě armády stejný, tak byste měli vlastně jistotu, že vyhrajete než nad tím soupeřem, protože ten soupeř by vám nebyl jak schopný tu armádu porazit. To udělají jenom ty děla. Takže tady vidíme, tam probliklo právě, se chci podívat, kolik jich tam má. OK, Maroko. Nevím ale, přes co to, přes jakou loď to bylo, nebo přes co. Vidíme, že postupně trénuje nějaký další vojáky. A já zase nechci čekat zbytečně dlouho, aby tam potom nebyla Tatrus se Španělskem. Zbytečně, aby nevypršela. Takže máme luk, on určitě něco staví, má další 2000, takže to je právě takový nepříjemný. Celkově má teda 65 lodí, což my máme teda mnohem víc, ale úplně jako nemáme ty velké lodě, takže já bych potřeboval pomoct od Byzance s loděma, protože Byzanc má 5 velkých a hlavně má těch 37 galejí. Já kdybych měl jistotu, že se přidají, tak bych do toho jaksi šel, ale já tu jistotu nemám, tak 4500 to stojí. Jsem myslel, že to bude teda levnější. Takže já si postavím nějaký velký lodě. Devět. 10, 11, 12, 13. Tak. 13, abych měl 20, aha, 16, jich potřebuji postavit, sakryš, a s tím jsem nepočítal. 1, 2, 3, tak, krát to vyšlo. No a papežský stán získal novýho papeže. Což je vlastně ve výsledku dobře pro nás. Já s papežem se snažím udržovat ty vztahy na nějaký rozumný úrovni, že tam jsme v pohodě. Art to Curia Treasury 100 ducats. Ne? Klerči dostane loyalty a... Teď jde teda o to, jestli něco ještě nezrušit. Co tady? Maximum absolutismus, clergy, influence a equilibrium. To úplně nepotřebuju, takže já si můžu dovolit tohle jim revouknout. A ty tady mají enterprise, ten bych mohl taky zrušit. Tak. A tady bych pak zrušil supremacy over the crown. Asi. Je pravda, že to přidává loajalitu těch ostatních dvou. Takže to není úplně špatná věc. Ale chtěl bych jim co nejdýl nechat teda monarch pointy a určitě teda strong duchies kvůli tomu počtu těch subjektů. A uvidíme, pokud by tam teda ta loajalita byla teďka nad 50%, tak bych jim pak začal brát postupně území. Tak 13 dukátů nevyděláváme moc, což je nepříjemný a je to hlavně kvůli tomu, že nemáme v těch pirátkách tak silnou prezenci. Máme tam jenom 36%. Což je prostě nepříjemný a je to taky kvůli tomu, že nám máme tak velkou přítomnost v Aleppu a v Konstantinopoli a to je daný vlastně jenom tím, že tam je Byzance a Sýrie, takže to je důvod vlastně proč. Aha, takže
To je důvod, proč chcete potom integrovat tyhle ty země. Nicméně já chci Byzanc nakrmit ještě o ty zbylý provincie, které tady byly, aby mohly splnit ty mise. A až pak, když by byly dost velký, tak až potom vlastně bych to využil. A já vím, že Británie tady má nároky. Dobře, no. Španělsko teda není dostatečně validní rival, to je vtipné. Tak, governing capacity, to by se mi docela hodilo. Já začnu teda využívat spíš tuhle než tu technologii. Máme 19 tech, takže tam není úplně nutnost. Tam není úplně nutnost to nějak tlačit. Tak a máme look. Build spy network. Kolik máme času? Přemýšlím, jestli zautočit na ty mameluky teď, abych to stíhal nějak. Hele, má jenom 70. Najednou jenom 76 tisíc, to je zajímavý. Já počkám, až se mi dostaví ty lodě a pak do něj okamžitě půjdem. Má teda vyblokovaný 2000 děl, což mi ale nevadí, ty transporty na to stačit budou. A já vím, že mi jako všichni nabízejí teďka share, ale... Tak jo. Jde o to, že když já to odmítám, tak trpím jako postihem na prestiži. Ne na prestiži, ale na vztazích. Když si rozklikneme Kolín, tak to tady uvidíte. Tady někde. Ne? Tak ne? Tak ne. Všichni chtějí nabídnout právě to sdílení těch vědomostí ohledně té instituce, což bývá docela dobrý nástroj, jak se k té instituci dostat, když jste taková jako země mimo. Vrazili, dobře, business, co pak máme, Alexandria. Dobré. Pěkný obrázek. No a manpower je víceméně skoro na polovině, což je velmi dobré. To se proti Mamelukovi určitě hodí. A já si přesunu ty vojáky určitě tam. Takže těhle 37 půjde sem. Těhle 36 sem. A těma armádama já mu snajpnu tenhle ten fort a těmahle 37 potom snajpnu jeho hlavní město. Nemyslím si, že by byl schopný zautočit na tuto armádu oběma těma armádama. Pokud ano, tak já budu mít výhodu, že já v té Alexandrii můžu zůstat sedět. A nemusím hnout prvou a můžu to jenom bránit. A i kdyby jsme tam prohráli, tak mám jistotu, že mezi tím porazím tyhle ty dva forty, takže v tuhle chvíli vlastně nemusím dělat nic. Co já budu muset určitě, tak vzít vlastně všechnu flotilu, veškerou, a poslat jí zablokovat toho mameluka asi, No, teď nevím, co s těma loděma dělá, tady je značka toho, že je jako opravuje, ale... Nevíme úplně, jestli je skutečně opravuje, nebo jestli je vylepšuje, nebo co s nima dělá. Tak já si to tady teda naklikám. Že otázka je, jestli já bych byl schopnej se svýma 20 velkýma loděma mu porazit tu jeho flotilu. Konečně si teda můžu najmout aspoň admirála a dobrýho admirála docela. No. 1-1-3, my máme lepšího admirála.
Máme 2, 3, 4, takže tohle je docela good. A 20 galej je hodně, ono se to nezdá, ale... Že by se 6 velkých lodí, teda... Plus, minus, ještě admirál... Vyrovnal 21 galej. Pravděpodobně ne, nicméně já můžu udělat tohle. Sice na tom utrpím teďka, co se týče obchodu, ale aspoň budu mít tu jistotu. A tady má jenom transporty, takže toho se bát nemusím. A můžu to udělat úplně v pohodě takhle. Dám to ještě takhle, aby se přidávali. Tak. A koho tam teda má? Declare War, hele, jenom 53 tisíc, on to rozpustil. On na to asi nemá prachy. No a v tu chvíli ho ani bránit nechtějí, protože on nemá tolik vojáků. Že vidíme, že tady to je Conquest klasický. Takže to nejsou to kóry, jsou to klasický nároky. Což úplně tak nevadí, si myslím. Jaffa 13. Takže Jaffa, tam je 13-kový development. Kunia je 15-kový, ale má tam aspoň permanentní nároky. Ale asi nic jiného bych mu vzít nechtěl. Ale já chci vzít určitě tu Jaffu. Dáme, co můžeme, tak dáme Sýrii, zbytek půjde Byzanci a pak začneme integrovat tu Sýrii, aby jsme se dostali k tomu obchodu. Vidíme teda, jestli budeme schopni dobít ten Kypr a Rodos. Pokud ano, tak by to bylo báječné. Pokud ne, no tak se zase nic zásadního neděje. Tak já si teda ještě vezmu jednoho generála, pojď, dvojkovej síč, ale dobré. 12, tady bude lepší. Tohle a tady bude lepší bojovej. 2-6-3, ok, takže je to rozdělený správně. Tak, takže máme loku. Declare a bude to Jaffa. Tady mi samozřejmě nepomůžou, ale to nevadí, my máme těch subjektů dostatek. Fun je v pohodě. Ajuran je poměrně v pohodě a ostatní mu nepomůžou, takže easy peasy. Tak, tady vidíte teda, uvidíme, jestli si schválně troufne a vyjede ven. Já mu teda zkusím snipnout tohle a tohle. Vidíme, kolik tady bude mít armády, proto jedu radši takhle. A zase vidíte tu chybu hry, že se ta armáda zastavila, což prostě nechápu, proč se zastavila před tou poslední, na té poslední provincii, tomu úplně nerozumím, proč se tak stalo, nicméně využijeme toto, 14% tady je v pohodě, to nechám. Ale hlavně tu Jaffu sebrat. Zbytek je teda na ostatních. Je tam teda co ještě? Je tam jenom tohle skutečně. To je dobré. Ano, Švédsko tam něco vytváří. To se mi teda vůbec nelíbí. Tak, Jaffu teda máme. A budeme tady pokračovat. Doufám, že tohle stihneme dobít. Tak, rychle jet sem, protože tady uvidíte, tady. Má jenom 360 ze 2000, takže bychom měli být schopni to dobít velmi, velmi rychle. A my jsme ztratili teda proti Švédsku Conquest. No, to mi úplně nevadí. To si tam časem zase vytvoříme. Tak, tady nic jiného. Deus World, výborně. Nechám to ale asi takhle. My nemáme War Exhaustion, takže já to můžu nechat takhle.
Kdyby tam nějaký War Exhaustion tiklo, tak je super, že... to je smůla, tady máme, kdo dostane. Tak ten Deus Volk vlastně, tak nedostane. Tak, dobili jsme mu hlavní město, takže to je úplně skvělý. A já můžu udělat pěkně toto, ne? Dobře, tak. Tebe nechce. Tak. To takhle karpet sítnem. Tahle ta armáda teda porazí těch 25 nahoře. Tady se snajpne výborně. A začneme to takhle carpet siegeovat, takže těch šancí moc nemá. Tady jde jenom o to... To najít někde najít tu jeho armádu a otázka je, kde ji samozřejmě má. Kam s ní zmizel? Tak, tady jsme ho donutili věc přístavu, tak teď si teda ověříme, jestli na to máme nebo ne. Byzanc už okupuje tady, Sýrie by se mohla přidat se svýma loděma. Vidíte, že se teďka všichni přidali. Deus World. A nesebrali jsme mu teda nic, naštěstí ten lídr dostal trade, takže je super, že jsme ho donutili. Já teďka zkusím zakotvit. A budu doufat, že s těma loděma nikam neodjede. Tady je mám. Tady by se podařilo, tak by to bylo báječné. Tak. Tímhle tím ho donutíme. Tam aspoň ten jeden měsíc. A až tikne druhý měsíc, tak já zase vyjedu ven. Protože každý měsíc je pro mě teďka dobrý, protože opravím ty lodě. Můžu takhle využít. Tady se mi upřímně nechce vůbec bojovat s ním, takže to nechávám právě schválně tímto způsobem. To asi vše. Tady je pěnstavný. Takže jediný co, tak já jsem tady vyblokoval těch jeho 25 tisíc a budu čekat. Budu čekat, kde se tam objeví. Protože do útoku to určitě nebude. To rozhodně nechci. Vidíte, že to hnedka vzdává. Což je velký překvápko. Okay. Takže jsme ho asi opravdu zastihli v dost nešikovné pozici. Je možný, že se bude snažit jet přes tu cirkási tady do Litvy, ale to už nám bude víceméně jedno, protože... Ta Litva si to při nejhorším ubrání sama. A při nejhorším samozřejmě já ještě můžu jako jet za ním s těma vojáky. Tak, tady je víceméně dobyto, takže já vyjedu s těma loděma ven, jak jsem říkal. Uvidíme, jestli budeme schopni mu něco vzít, nebo ne. Pořád tam máme nastavený, že se k nám přidá přátelská flotila, takže tam jsme v pohodě a je to trošku o tom mikromanagementu, jak jsem říkal. Ale tak teď to uvidíte, že on je zase donucen takhle vyjet ven. 45% je pěkný, už tady bohužel bez generála, to se nedá nic dělat. Tak, tady teda vidíte, že on má ten bonus. 100% bonus, to není úplně zanedbatelný. Asi spíš až sem, radši musíme dát bacha, aby tam nevyjela nějaká armáda.
A uvidíme teda, jestli jemu klesá morálka rychleji než nám. Díky tomu, že se přidali teda ostatní. Wow, tam jsme dostali strašně nařezáno. Jo, ona tam nepřijela, ta Sýrie. Ježiši, a on má, Byzanc má tady ty lodi, no tak to je... Ach jo, no aspoň budeme schopný mu sebrat... Aspoň mu budeme schopný sebrat na Rodos teda. A to bude všechno, on tam potopil hrozně moc lodí. Ty jo, tam 30 lodí potopil. To se mi teda vůbec nelíbí. No, prostě má asi dost možná ty ofenzivní celý. Má, no, to je nepříjemný. Ach jo, nevíme, kolik má diplo. Má 20 diplo, to znamená, že je o 2 vejš, a to znamená, že má, jo, má Vargely a má frigaty. A dokonce i tady možná ne, nemá ještě. No, takže má ty galeje, no. Takže galeony jsou jako o dost silnější. A je to samozřejmě znát na tom... Je to samozřejmě znát na tom boji, no. Takže bohužel, námořně se to zase nepovedlo. Teďka nemám ani tu morálku na to, abych mu tam jako jel pomoct. Zase na druhou stranu, on nemá kam ujet, takže mně stačí, že já to opravím. Vyjedu tam znova a budu doufat v to, že právě udělá tohle. Takže já se můžu přidat sem, opravit to tady. A škoda je teda, že Byzanc tam neudělala nic víc. A já s těma 37 pojedu schválně sem. Bych vyblokoval těch jeho 25. A díky tomu budeme mít v podstatě už klid. Tam musíme být trošku opatrnější v tom postupu. Že tady ten Fun a Ajuran a já vůbec netuším, kudy oni přivezou nějakou armádu. Že nějakou ještě určitě mají. To je naprosto jasné. Tady máme Luk, která ještě něco staví, ale to už mu jaksi nepomůže. Tady už je to okupovaný 49%, nic moc. Doufal jsem teda v trochu víc. No dobrý je, že Byzanc aspoň dobila ty ostatní. Hele, jemu porazili ty lodě? Ne, oni jsou tady, nejsou vidět akorát. Já jsem si říkal, že by tady nebyli. No jasně, jsou tam. Že je otázka, jestli Byzanc bude chtít dobít tohleto, jestli bude chtít dobít Kypr. Bylo by super, kdyby se to podařilo. Nicméně Byzanc se úplně právě nechce... Byzanc se úplně nechce do toho blokování těch přístavů, což je trošku nepříjemný. Bohužel, tak tady už se bát nemusíme. Dobijem ten zbytek, ale tady má. Nevím, kam s nima právě jede. Ono kvůli těm fortům, jak už jsem to říkal, kvůli těm fortům je ten pohyb jeho... takovej, že vlastně nemůže nikam moc daleko. Maximálně se dostal teda sem, očividně, a tam já budu asi dost možná schopný dojet včas. Uvidíme. Tak, tady to začneme tlačit taky postupně. Tak. O, tohle padlo rychle. On to měl zase asi zrušený možná ten fort. A Ajuran se objevil tady. No, tak to se obávám, Ajuran, že proti týdle přesile se moc jako neškrtneš. Jak už jsem říkal, jde o to, jestli Byzanc bude chtít okupovat Kypr nebo ne.
Já si samozřejmě počkám, až dobijou ty, až dobijou ten Rodos. A pokud se jim to podaří, jakože podaří. Tak, právě to se teďka stalo. A dáme to rovnou Byzance, tak. A já nastavím tady objektiv Byzance. Příští měsíc teda, až se opraví ta loď, jakože teď se to stalo, tak já vyjedu schválně z toho přístavu. Radši ještě ne, nevím kde má, jo, tady má ty lodě. Já jsem přemýšlel právě, kde má schovaný ty lodě. A toho já chci využít, že potom vyjedu vlastně ven, až budu vědět, že má k dispozici armádu a že mě bude schopnej tam podpořit. Protože bez toho do toho fakt nejdu. Nejsem fakt šílenec, viděli jsme stekvaj, jejda. Viděli jsme, že to nedopadlo úplně dobře právě kvůli tomu, takže radši opatrnější přístup. Vidíme, jestli do toho ta Byzance půjde. Nám jde jenom o to, aby vlastně přeskočili na ten Kypr. A to je v podstatě celý, jo. Takže my se nemusíme moc bát toho, že by nám tady něco udělali. A tohle vypadá, že je ve válce s někým. No a tady už to můžeme tlačit dál. Takže jsme v pohodě. Jsem tady Majorán. Majorán. A vypadá to, že Byzance si tady připravuje nějakou armádu, ale kde má flotilu, kterou tam přeskočí, to je otázka. Pro nás je to asi, bych řekl, priorita. Protože díky tomu Byzance může splnit ty další mise. Abych se já potom od toho mohl odpíchnout a podle toho, co zbyde vlastně, tak tady seberu to pobřeží a uvidíme co ten teda zbytek. A to je ještě štěstí, že má vlastně půlku nebo část té flotily tady, jo, takže uvidíme. A už to vypadá, že takhle tam vyblokujeme. Tak trochu doufám, že je Byzance chytrá a že sem přijede i s těma 40, kde je má? Je tady. S těmahle těma 43 loděma, protože ve chvíli, kdy Byzance by přeskočila na druhou stranu, vlastně mohl pomoct tý Byzance, aby to přeskočila tím, že jim dovolím se boardovat přes moje lodě. Ježíš, tady teď umřel. Umřel zrovna lídr. Super. No, nevím proč teďka to nefunguje, ale uvidíme, jestli to zvládnu. Sjednotit tohle a to je víceméně vše. Jo, on bojuje s tou Bejou, takže se to tady teďka takhle nepříjemně. Tak to já kašlu, tak to se vrátím sem. Když už tam jede tahle horda zase nějaká, tak na to kašlu. A tady na to kašlu taky a vrátím se spíš někam sem třeba. A tady teda Ajurán už jako zmizel najednou. A spíš jde o tohle, no. Jestli budou fakt schopný to nějak udělat nebo ne. Sakryš. Jo. Já vím, že to vzdává, ale mě štve, že tam je Ford. Kdyby tam nebyl Ford,
Tak už jsem to býval dobil. Hele, že by. Přátelé. Ano. Vrátil já. Militarium se nechce ztrácet military. To si vezmu radši prestiž dolů. Že prestiž já teďka naberu, takže to je úplně v pohodě. No a tady hnout brvou už nemusím být. Ale. Fun se nám takhle smrsknul. No, o to míň já potřebuju s nima bojovat. Ach jo. No a tady už se to okupuje. Takže já můžu zakotvit pro jistotu, protože já si nejsem jistý, že bych porazil těch 11 velkých lodí. Já se obávám, že asi spíš ne. Takže já budu radši zakotvený a kdyby tam přijelo těch 40 lodí, tak jo, tak bych se tam přidal, ale takhle nemám absolutně žádný důvod to pokoušet. Takže to nechám takhle. Dokonce jsem byl schopný nabrat spoustu manpoweru, což je vtipný. A funce teda dobíjí. Samozřejmě jedna z možností je ještě to, že ho dobiju. A jak vidíte, tak on má nároky všude. Takže samozřejmě můžu udělat ten trik s tím, že ho dobiju, udělám z něj vazala. A pak bych vlastně skrz Reconquest dobil třeba celou Alory. To by samozřejmě šlo. Jo, ale otázka je, jestli by tam nebyl třeba velký Aggressive Expansion. Rozhodně se na to podívám. Protože já se teďka začínám zbavovat těch subjektů. Jako je právě třeba Polsko, jako za chvilku bude i ta Sýrie. Takže pro nás by to možná i bylo docela výhodný. Ale nemůžu tam udělat kohorcu. To je škoda. 66 je v pohodě. To by možná šlo. Vždycky je to lepší právě jako dobít to a pak ho vypustit. To jenom připomínám, už jsem to vysvětloval v předchozích dílech. No, asi teda... No, hrozí. Asi blbý, že já bych tam neměl... přístup. A to bych dobil Mamelukovi potom zase třeba tady. A pak bych vlastně mohl útočit na tu Alody. To bylo v další válce, takže a je asi možná i jo. Tak musíme počkat teda na to skóre, no. Nějak z nějakého důvodu se jim to úplně nelíbí, ta nabídka moje. Což jako chápu, minus 3. Jo, tady si můžeme teda něco zase vzít, ale... Třeba harsh treatment. No, tohle by byla škoda zničit. 2000, protože oni pak budou ještě potřeba. Minus 2. Vemte to vytroubové. 99%. S Ajuránem nám jde v podstatě jenom o prachy a tak dál, takže už to tam padlo. Nula. Měsíc. Tak, voilà. Nevím, proč to tam teda... Dobré. Takže fun vazal. Podíváme se, jestli jsou to... Kory nebo ne. Tady fun... Core Provinces, jo. Takže by to byl Reconquest. Byzanc už je dokonce ne loajální. Takže samozřejmě... Proč to nejde?
20 prestiže, no, to se mi úplně nechce právě. Možná půjde, ono to možná půjde, až když půjdeme mimo vál, podle mě. No nic, no, uděláme to teda takhle, uděláme si z něj vazala. A Jorán je asi okupovaný, ale není to vidět, protože to je bílá na bílý, tak to se obávám, že není úplně ideální. Tak, nějaký prachy, OK. A zruší, máme Luka. A hru. A Jorán, Antemoro taky zruší. To ani nevím, že je okupovaný tolik teda, on to fakt není vidět. A reparace mi dá taky dokonce. Zvláštní, tak vzal bych jim, kde jsme tady. No super, jsem teda nečekal. Tak a teď teda musíme počkat spoustu dní. Bohužel, protože 100% dokonce. Protože nemáme diplomata. Diplo už, tady je potřeba se přidat. Tady je totiž šance, že ho porazíme. Haha. Paráda. A teďka s těma loděma teda asi někam ujede. Neujede. Mu žádný nezbyli, ale vypadá to, že mu žádný nezbyli, takže jsme mu všechno potopili. Což bylo mým vysněným přáním. A já teda tohle Byzanc. Samozřejmě, a tam, kde jsou nároky tady, tak samozřejmě Byzanc. Jafu dáme Sýrii. A zbytek si vezmu já. Co půjde, tak samozřejmě dáme Sýrii, protože Sýrie na to má nároky. A pokud by něco vůbec zbylo, tak pak bychom to teprve dali... Pak bychom to teprve dali Byzanc. Že třeba takhle. Je fakt, že tady na ty provincie by stejně Byzanc asi nároky získala. Takže je otázka, jestli tohle radši nedat Byzanc. A nebo ne, já si to nechám nakliknutý u mě. Sýrii bychom teda odřízli takhle a zbytek teda naklikáme Byzanc, protože nevíme, kolik toho budeme schopný nastavit v té smlouvě. Třeba takhle, při těch 100% to může být docela dost. Takže chceme určitě to pobřeží. A tohle. Určitě chceme oba dva ostrovy. Vidíte, pořád to jde, takže to je super. A ještě teda něco. Aha, jedna provincie. A ona je docela drahá, ono se to nezdá, ale on je tam 15 development, takže pozor na to. A nebo to udělat ještě třeba takhle. 1000 dukátů jim sebrat by bylo možná lepší. A v další válce já bych mu sebral tohleto pobřeží, abych se dostal k Alodii, abych pak mohl použít Reconquest na Alodii. A zbytek vlastně mu potom dobijeme skrz to Byzanc, takže bychom to dali takhle. Jak vidíte, 139 Aggressive Expansion je docela masakr, ale netýká se to příliš zemí, takže tam jsem úplně jako pohoda. A tohle se nás netýká, to nás netrápí, takže šup. No. Krásně jsme získali rovnou i 50 autority, takže je teďka otázku, jakou cestou my se vydáme. Samozřejmě by bylo super jít cestou centralizace, ale otázka je, jestli s tím budou jako všichni souhlasit. Protože tady vidíte Core Creation, minus 10%. A já nemám úplně rád tu decentralizaci.
že sice vidíte, že vlastně od každého toho prince jsem schopnej získávat nějaký věci, což je samozřejmě fajn. Tady máte ten plus jedničkový elektor, což taky není úplně tak jako marný. Ale nám půjde o tohle tón. Nám jde o United Holy Roman Empire, takže... Takže půjdeme touto cestou. Jak vidíte, tak nabíráte rychleji tu imperiální autoritu, což vidíte tady o 50% dokonce. Tady o dalších 25%. Stabilita minus 10 je celkem v pohodě pro ty prince a Free Cities. Což je super, protože jsou jakoby stabilnější. Celá ta říše potom je jakoby stabilnější. Co se týče ještě tady, tak vidíte ještě, že tam je poznámka toho a že ty subjekty v HRE nejsou braný do našich relations slots. Což je právě dokonalý díky tomu, že tam máte potom ty vazaly, máte tam junior partnery a tak dál. A ty se najednou přestanou počítat do těch diplomatických vztahů. Takže což je super. No a samozřejmě tady potom máte to, že všichni se stanou naším vazalem. Pokud chtějí, pokud nechtějí, tak opustí HRE, to znamená, že je pak můžete dobít. No a pak tímhletím postupně už vlastně zavedete úplně HRE. Takže pro nás určitě centralizace. O toto všechno teďka bude levnější. Já si jenom přihoupnu asi. Chci tohle. Musím se teda přejet asi sem. Tohle si vrátíme. Tohle můžeme zrušit. Tohle můžeme zavést. Tak. A protože jsme dobili, tak já můžu teďka koncentrovat development. Ano. A teprve teďka dáme core all. Takže docela potřebuju governing kapacity. Lehce nepříjemné. Anglie, Moskva. To není velké překvapení. Tak. A můžeme zrušit teda toto. I když je pravda, že bych si chtěl určitě udělat nějaký nároky tady na tu jednu provincii aspoň. A to je vlastně ve výsledku vše. Armáda tady jedna je. Bude tady jako bránit rebelům, aby cokoliv dělali. A zároveň je super, že to je propojený teďka vlastně celý. Okay. Celý to pobřeží, vidíte Byzanc, Sýrie a Egypt. A já v tu chvíli mám vlastně jako volný pohyb skrz to území, takže to je super věc. A tady ten regiment může začít drillovat. O Švédsko se časem postaráme. A to je všechno, co jsem tady chtěl. Máme 59, to znamená, že za 2 roky vyprší trus se Španělskem. To znamená, že já si tady připravím tyhle vojáky. Doplním to potom o polskou armádu, protože ano, conquest, jasně. Protože až integruju Polsko. Dobře. Až integruju Polsko, tak získám jejich armádu. A já vím, že mi furt nabízíte, ale ještě vydržte, ještě se jako na to vydělám. Takže nebudu muset nakonec stavět tolik armády. Teďka asi priorita teďka asi bude teda
Jsem set, jo. Přednější je teďka asi, ale... To teda splitnu. Toho jednou dáme sem a... Přednější jako priorita je teďka opravdu, opravdu ta instituce. Takže já dám... Jasně, penátky. A Konstantinopol, Alexandry dáme. Tak. Protože Alexandrie už je z velké části naše. Tady já si asi dost možná vezmu tu stabilitu. Ne, vezmu si reputaci. To pomůže trošičku v těch vztazích, takže já to dám takhle. Měl zase jednoho volného diplomata. Tady ta jedna armáda může vlastně jet. Může jet na hranici se Španělskem. Tahle tato zase bude tlačit ze spoda. Takže pohyb je nastavený. Švédsko si tady teďka vytváří svoje nějaký nesmysly. A ono ryze pomáhá Prusko. Tak to si Švédsko docela naběhlo teda. Ale jak všichni jako nabízejí, já vím, já to chápu, ale... Já čekám, až se to zlevní natolik, že se to budu moc dovolit ze svýho. Což už není tak daleko, no, jak vidíte. 2900, no. A to nás netrápí. Za to zase všechno veze zpátky. Já jenom čekám, až se integruje to Polsko, abych nastavil ten pohyb. Nedělám to teďka kvůli tomu, že chci tady ještě něco vytvářet. Ten jediný důvod je právě teďka to, že chci mít nastavený pohyb, abych na to nezapomněl. My jsme měli těsně před válkou se Španělskem, protože nevím zase za jak dlouho budu natáčet další díl a jak už mě znáte, tak já jsem schopný během 2-3 dnů zapomenout polovinu věcí, takže to radši udělám tímto způsobem. Tak, radši National Unrest vezmu asi, tam to úplně nevadí a Embrace neme. Tak, díky tomu máme Military. Už je obsolít, to už to potřebujeme. Tak. Tím pádem Moskva, jasně. A já si teďka vezmu tu technologii, protože tam je governing capacity 250 a to já budu potřebovat. Jasně. Takže tohle a musíme počkat, než se vydělají ty monarch pointy, no, protože tady ty smlouvy teďka o míru mě jako stály docela dost diplo pointů, takže já ty bodíky musím teďka samozřejmě někde vydělat nejdřív. No. New policies. Díky tomu jsem získal teda nový policies, tady vidíte tyhle ty dvě, tuším, že to jsou. Možná ten Liquor Act jsem dostal. Income from Vassals plus 50% není vůbec špatný. A já bych to potom vzal až ve chvíli, kdybych měl tu reformu. Tady někde. Tady? Možná, nevím teďka přesně, která to tady byla. Tady. Že se stanou vlastně přímejma vazalama. Všechny ty země HRE se stanou vašima přímejma vazalama. To znamená, že každý vám potom začne i platit, jo, takže... Jo. Asi kam musím najít právě, kde se co ještě bude vydělávat. Tady toho je docela jaksi hodně. A samozřejmě by nebylo špatný tady něco ještě, jo, Denmark tam dáme. Okay.
to vydělávalo. Dva, nic moc. Takhle docela good. OK. Určitě. Už je to takhle desetinásobek. Deseti vlastně násobek, tak už se to vyplatí. Já tam jenom hledám Bavorsko, možná. A Švýcarsko potom. Proč tady není? Joha, ono to je asi moc velký, on je to moc velký development. Já bych to tady musel někde najít, že já si to, vidíte, že já si to můžu dovolit. Tady je to zbytečně drahý. Že mě to vlastně teďka dá přes governing capacity, proto mě to tam nenabízelo. Tady je nejvíc. Tak. Tady je taky dost. Ale je to drahý. Takže není to špatný potom dělat i tímhletím způsobem, že se na to podíváte takhle ručně a kde to vlastně jde, tak tam z toho ty státy uděláte. Což samozřejmě ale znamená, že vás to vrhne přes ten limit, jo? Takže to je právě ten problém, který tady pak musíte řešit. A dá se to potom samozřejmě vyřešit tímhletím způsobem, což já teďka udělám, protože máme dost. A měnit to asi jen tak nebudu. Takže to zkusím navyšovat teďka tímhletím způsobem. To je jedna věc. Druhá věc je, že až pak budou prachy, tak postavím zase budovy. Okay. Tak, takže to je v pohodě. Bohužel teda nemůžeme mít žádného rivala. Počkáme si na těch 63. Succession War, jo. Se to zase mezi sebou začíná nějakým způsobem řezat. Memmingen, jasně, jak si zautočte mezi sebou. Já budu hodný strýček císař. Kvůli se nám udělali. Ráda, takže já si můžu teďka dovolit to ještě. Takhle. Konvertovat. A máme poslední 2% na integraci Polska. Což nám ale zase navýší governing capacity. Vidíte, tak to má docela zásadní vlivy. Že to není úplně příjemný. No ale aspoň se zbavíme těch potíží. Tohle už můžu nechat, protože tam získáme od Polska těch 16 000. Tak, ano, prestiž, jasně, cleansing heresy proti Moskvě, se dalo čekat. Já si vezmu jednoho dobrého generála a pojedeme tímto směrem. Tak, tady jsme teda dostali ještě nějaký lodičky. Což já využiju jenom tomuhle. A to je asi všechno. Jo, to je ty Itálii, takže to sedí, takže takhle by to jako bylo cecko. Ale zguté, samozřejmě tady teďka budou ještě nějaké možnosti, co z čeho tady udělat stát.
To se úplně nevyplatí. Nic moc. Ono to samozřejmě má potom i docela značný vliv. Ano, ano. Docela značný, ale, Savoy. No, Savoy. To jsou ale potvory. To radši takhle. To jsou bídáci. To se vyřeší teda. A teď jsem čekal na toto a to je všechno. Ať už to zbytečně neprotahuju, přece jenom toho bylo docela dost. Já v tuhle tu chvíli ještě vylepším vztahy se Sýrií, abych je mohl začít taky integrovat a na to už bychom se potom podívali příště. Máme červenec 61. Totiž velmi brzy vyprší trus se Španělskem. Na Španělsko já už si brousím zuby. Mám tady 1, 2, 3, 4 armády, takže to by mělo být v pohodě. Samozřejmě další subjekty dojedou potom časem, takže by to zase nemělo být až tak těžký. A já si myslím, že zase veskrze pozitivní vývoj, takovej, jaký jsem si přál. Takže nemůžu si na to stěžovat, co se tady teďka stalo. S Mamelukem válka poměrně snadná, dokonce jsme docela rychle zvládli tu válku s tou Moskvou, takže v tomhle jsme teďka jako docela dobře pokrytý. Hlavně co se týče toho manpoweru, toho jsem se právě trošičku bál, aby jsme nepřišli v té válce s Moskvou o nějaký velký množství vojáků, protože přece jenom bojovat na té východní frontě bývá dost nepříjemný. Ale to jsme docela hezky zvládli, takže já si teď... Counter reformation will be removed from Austria. OK. Takže to jsme zvládli si velice, velice dobře. A díky tomu teďka budeme zase schopní, řekněme, zrychlit to tempo u těch zemí, u kterých to předtím nebylo úplně možné. Ať už to bude Švédsko, ať už to bude Španělsko, ať už to bude Anglie. Myslím, že Anglii potom bychom se taky měli časem zbavit, protože by dělali zbytečný problém. Tak, takže na to je ještě času docela dost, nicméně to je rozjetý velmi dobře a já jsem zvědavý, kam to ještě dotáhneme, protože do konce hry je ještě nějakých 160 let. Takže z mé strany je to pro dnešek všechno, já vám děkuji za pozornost, určitě pište do komentářů, jak říkám, pokud by bylo něco vysloveně špatně, třeba ten zvuk nebo něco jiného, tak budu moc rád, když mi napíšete do komentářů, že to tak je. Samozřejmě budu rád za jakýkoliv jiný komentář, nějakou radu nebo nějaký tip, kam bychom se mohli podívat, kdo třeba máte najetý víc ty mise, tak určitě bych byl rád, kdybyste mi dali vědět, co tady všechno můžeme udělat. Tohle bych možná mohl splnit, koukám. Ale to chce trojkovýho poradce. 3 trojkový poradce, což není úplně jednoduchý. Ale tam bychom se dostali časem, až budeme vydělávat víc dukátků. Takže to je vše. Já vám děkuji za pozornost. Přeju hezký zbytek dne. Hlavně buďte zdraví a uvidíme se spolu u dalšího dílu Evropy Universalis 4. Tak se mějte krásně. Ahoj.